Strana 64, cvičení 7. Přečteme si zadání: Vyřešte slovní úlohy. Přečteme si: Za půjčku ve výši 110 000 korun jsme museli i z úroky zaplatit 186 000 korun. A protože je toto poslední cvičení na stránce opakování, tak vám dám přednost. Úlohu A i úlohu B zkuste vypočítat nejdříve úplně sami. Přerušte si video a za chvíli to vypočítáme společně. Tak máme. Tak kolik korun jsme zaplatili na úrocích? Tak to byla úloha A. Tak kolik korun jsme zaplatili na úrocích? Tak. Zaplatit i z úroky, co znamená půjčená částka plus úroky, jsme museli 186 tisíc korun. Takže od toho odečteme to, co jsme si chtěli půjčit, tu půjčku. 110 tisíc korun. Tak, máme to. Bez 100 tisíc už mám jenom 86 tisíc, bez 10 tisíc 76 tisíc korun. Zaplatíme ban, bance za to, že nám půjčila. Tak, vypočítali jsme to dobře? Mhm. Na úrocích jsme zaplatili 76 tisíc korun. Tak to bylo hodně lehké a teďka B. Kolik korun bychom museli splácet v pravidelných pozor měsíčních splátkách po dobu pěti let, abychom půjčku i z úroky splatili? Takže máme splácet pět let, ale máme to splácet v měsíčních, ne ročních splátkách. Kolik je pět let? Pět let měsíců? Jeden rok.

Oh, Jedníčku nemůžu, 18, to je jaký málo, 180, 6 děleno 60, tak to se mi tam vyjde 100%. 3 x 3 0 rovná se 0 a 6, 3 x 6, 18, 0, připíšeme další, 60 to je 1 a 1 x 0, 0 a Jednou 6 a 0 nám chybí a teď tady máme 1 nulu, takže 0, nula, druhá 0, nula, ještě nula. takže v měsíčních splátkách musíme pravidelně splácet 3100 korun. Vypočítali jste to? A jestli ano, tak jste počítali dobře. Tak a máme to. Takže jsme si ještě něco zopakovali z finanční gramotnosti.